Já jsem novinář. Ty nechytaj. Dobrý den, požádám vás. Dobrý den, já jsem novinář, mě nenapadá. Já tě nenapadám. Tak, On mluví tu 30 já jsem zaplatil komu. Pánové, máte pěkný a... On mě trhal mobil s rukou, totiž pán. Ale vy nikdy nemáte napsáno, že jste novinář. Tak Ale já nemusím to mít napsaný. Vy jste se prohlásil, že ano, pán je novinář, tím je to v pořádku, tím je to vyřešené. Kdyby mi netrhal mobil s rukou, tak se tohle nemuselo stát. Já vám děkuju. Mluvit prostě. Které tady jste a pan novinář ano, já mluvím prostě, samozřejmě. Zdravím, slyšíme se. Сказал бы с редакцией, Dobře, teď jsme to vyřešili. Zdravím, normálně tam víte, že mě napadli. Normálně, že mě skoro napadli, že mi trhal mobil z rukou, jako klidně, normálně na to, jako nemám něco poslouchat, jako.